Talk Show Jana Krause je takový vzrušující pořad, tak jsem si říkala, že už mi chybí adrenalin, takže musím nějaký načerpat. Vůbec nemám nejmenší představu a bude to pro mě všechno velkým překvapením. To je zajímavá otázka. No, možná bych se ho zeptala, jaký to je každý týden dělat takhle exponovaný pořad, jestli už není někdy z toho trošku unaven. Tak já jsem zvyklá být za kamerou, takže jakákoliv přítomnost před kamerou vždycky je pro mě trošku nezvyklá a tak doufám, že to nějak zvládnu a fakt je, že se nemám moc ráda před kamerou.